Čego lidi, postel, content, back at it again. Yeah. Dneska tady bude mít blind date. Blind date. A bude to crazy, bude to crazy. První interview v mém životě, ale... Jedničko. A kdybys mohl být na jeden den opačným pohlavím, co bys udělal? Šel bych vystoupit v televizi a řekl bych to, že... Co? No, nice. Okay. Další? Že by se ženy... Jo, bych chtěl mluvit! Ne, vystoupil bych v televizi jako prostě žena, víš, jako prostě feministický nějaký by to bylo to, jako demonstrace. Dobrý, tak jo, tak dvojka. Tak vystoupil bych a... Jí to nezajímá. Kámo, tam mě nechce. No. Já bych šel nakupovat. Cože? Já bych vykoupil celý obchod. Já bych šel do pošty pro tebe. A tam bych našel svého starého vlastu nějaký. A to je trojka teda, teďka co mluví. Tak to se mi líbí, to je dobrý. No já bych vyzkoušel asi, jaký je to... Jako kdybych... Při uspokojování a podobně, asi mě to zajímalo, jak to holky cítí, taky bych to asi tak. Jak moc. Taky dobrý nápad. Jo. No. Viktore, neptej se, jak moc, prostě. Prostě bych to vyzkoušel. Já to mám podobně, jo. A... Bych hodně zkoumal s tím tělem. Bych hodně věcí zkusil. No, Já osobně bych šel asi na Tinder, založil bych si profil na Tinderu a našel bych si pár sugar daddies asi. Tak to je asi nejlepší nápad. Tak clever mood. No, to je hodně chytrý. Tak se tím říká, já bych třeba se chtěl vědět ten pocit, když jako se sedneš a čuráš. Ale ty můžeš čuráš v sedě? Kamo, já jo, třeba ne. Já taky každý ráno. Sedě, kámo, ale jakoby myslím jako už je... Hele, po ránu nejlepší věc. Jakoby holky, ty jo. Pomáhle, si tak rozespalej, sedneš. 100%. Jede to samo, kámo. Takže bys si chtěl vyzkoušet teda co? Já bych chtěl vyzkoušet, jaký je ten pocit, proč jak čuráš jako holka. Já nevím, že to stejný pocit jako kluk, víš co? To fakt nejmá, jestli je to stejný pocit. Jako... Dobře, tak asi rovnou i vypadneš. Damn! Bro! Ne, bajíš ho, bojde. Děkuješ? Takže druhá otázka. Popiš se třemi slovy, jedničko. Chlupatý umpa lumpa. Cože? Umpa? Lumpa. Tři. Blbečku. Blbečku. Stylový. Gopník. Vodka. A to druhý slovo bylo go... Gopník. Gopník? Jo. Co to je? To můžeš vyhledat. To si pak vygoogle někdy. A další? Já jsem... muskulární alfa samec. Ty to hodně chceš vyhrát, co? Ty to hodně chceš vyhrát. Tak se shut down. A čtyřko? Upřímnej, crazy, ujetej. Efektivní kubánská mašina. Není dobrý. Já použiju talisman demo verze. Aha, já. No, tak asi šestka, no, jde pryč. To už. A dvě děnče. No, počkej. Já jsem tam ještě, mně se tam něco nelíbilo u někoho. Co byla dvojka? Gopník, stylový a vodka. A trojka? Muskulární alfa samec. A jednička? To bylo... Jo, tak pardon, tak jednička. Jako proč? Já jsem to, mám fan z toho. Co? Potom. Děžím. Děžím. Tak co na to jen? Kdo to je svýho rozhodnutí? Ani moc ne. Tak děkuju. Ale jsi ženský. Co?
Jako jsi hezký, ale jako takový... Ale... No, ale co? Ale co? Řekni to! Řekni to! Nalas! Řekni to! Dělej! Takže otázka číslo 3. Co je nejlepší vtip, co bys mi mohl teď říct? Tak šli dva prostřední úplně. Pozor, to je trapný, takže... Okej, okej. Tak proč to nejde, kámo, ty jsi úplně... Poslouchej, no to teďka poslouchej. A šli 4 a prostřední úplně. Okej. Aha, tak. Teď ti vtip neřeknu, ale se mnou se jinak boj smál vždycky. Takhle ti to řeknu. Vtip ti teď neřeknu, ale... To bylo hodně hluboký. To bylo hodně hluboký, to by bylo. Tak to je 10 z 10, no. Takže říká se, že 99% gamblerů skončí těsně předtím, než vyhrajou největší bombu. Co je červený a je špatný pro naše zuby? Cíhla. Cíhla nevíče. Víš, jaký je rozdíl mezi brunetkou a 5 frajerama na gauči? Karton. Oh shit. Nice. Nice. Tak on se tam byl trapný. Ten gambler. Oh shit. Jo, něco o tom gamblerovi. Takže 4 jde domů. Jo? Domů. Domů. Čtyřka jde domů. To je dobrá. Lituješ toho rozhodnutí? Já lituju, no. Lituješ? Tak mě lituješ? He's handsome. Jak dlouho bychom spolu museli chodit, než bychom se políbili? Třeba 10 minut. To podepíše rychle domů. A trojka? Asi bychom spolu nechodili, kdybychom se nepolíbili. To je lepší. Takže jak dlouho museli bychom chodit, než bychom se políbili? Dost dlouho. Originální, dobrý. Já bych tě zkusil, jak chutnáš. Xkrát, no, 100x minimálně, než bych do toho šel, musel bych si zvyknout na to. Damn! Damn! Okay. Bro. Bro. Vedro? Nechceš lát nebo něco? Asi jo. Vodu? Tak asi 2, no. No, pojď sem! Chod se ukázat. Ahoj, ty. Lituješ to? Lituješ to, Romane? Lituješ? Na hezký oči. Děkuji. Yes, nice. Jo, ty mi to je... To je half, to máš half bag. Takže, co je tvé oblíbené ovoce? Tak to mám hned tady. Je to mango. To si děláš, to je... Ne. Je to mango, pánu. Ty vole, to jsem chtěl. Já jich mám hodně. Melon. Okay. A to je zelenina, ne? Ne, melon je zelenina, bráško. Počkej, je to fakt. To je fakt jako mezi, kámo. Jo. Že lidi nevědí. Melon je úplně nevědí stále. To jako já nevím, na půl. Melon červený. Červený melon existuje. A od kdy? Zelenina, to je třeba šutý melon. To vím, ale červený to nakupuje. Červený uvnitř. A 6. Já bych dal mango taky, ale já ještě zvýším laťku a dám tam liči. Wow. Tak to je vyšší. Tyba, jsi mě kamaráde. No, tak 5. Jdeš taky teda. Dobře, ale... To byl ten červený melon. To byl ten červený melon. No, pouštěj nás. Skoč tam, Bráško. Ahoj.
Merituješ toho? Ne, ne. Damn, bro. Come on, man. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Takže Trojko, co děláš předtím, než jdeš spát? Nasadím si červené brýle, abych rán hezky stál. To je poslední věc, co dělám před spáním. Abych se hezky vyspinkal do růžové. Brýle? Brýle. Červený brýle. To je life hack. Proti modrému světlu urážku. Hele, za mě je to trošku kontroverzní pro vás, ale pro mě to byla vždycky skincare. Of course, skincare! Takže, co si to znamení? Blíženec. Blíženec. Kámo. Popravdě. Chceš mě ten? Kámo. Tvoje hodnota v životě? Bejt zajištěný, spokojený, nebejt smutný a smát se. To je dobrý. Důvěra, lojalita, finanční stabilita a pohoda. A pohoda. Pohoda. Jsem tě jak český spořitel. Je to tak těžký, jo. Trojka nebo šestka? Rozhodni se. Moje oblíbenější číslo je trojka, tak trojka. Vyhrává? Mhm. Tak se ukázal. Ahoj. Tak ani díky prej za záběru, prosím. Lituješ to? Lituješ svýho rozhodnutí? Jo. Oh, oh. 3, 2, 1. Ahoj. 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 Svatba na první pohled. Tak dáme trojce, dáme trojce. Počkej, když tak... Tak co, vylutuješ jeho rozhodnutí, baby? Když tak... Vylutuješ jeho rozhodnutí, nebo ne? Ani ne, jo. Taková navázka. Takže jsme u konce. Hostoval jsem to tady dneska poprvé u kluku. Poprvé vin, ty vole. Tady snad koupíme někam na chálku. A užijeme si to. Dík moc klukům všem. Koukejte na Bedtime, Instagram, TikTok, yes, yes, všechno yes, takový. A moc vám děkuji, ještě jednou. Děkuji.